Skvělý dárek u nového ABčka z tebe udělá pilota a modeláře. Zdarma dostaneš plastikový model Spitfireu i s návodem. Zajdeš na návštěvu modelářské fabriky Eduard. Dozvíš se, co bylo před Avatarem. Prozkoumáš unikátní hrobku odkrytou českými egyptology. Zaletíš nad Mars se speciálním vrtulníkem. Dekóduješ, co se skrývá v medvědích úsměvech. Dozvíš se tipy na nejlepší animáky z Anifilmu. Vystřihneš si pancéřovaný vagón a auto. V předplatném na tebe čekají komiksy Kůstek. S ABčkem se nudit nebudeš. ABC vychází dvakrát měsíčně, informuje, baví a podporuje tvořivost. Další novinky a archiv starších čísel najdeš na abčko.cz. ABčko je vždycky s vámi.